V kategorii 4 přežije na vedoucí pozici Jiří Nesvačil mladší. Jirko, v první řadě gratuluju k úspěšné drezuře. Děkuji moc. Jak jsi byl spokojen s průběhem? Šlo to úplně všechno na 100%? Já právě moc spokojený nejsem, protože mě tam pravý přední hodně zlobil. Na pracovišti to bylo bezvadný, ale na poslední chvíli jsme přepli udidlo a trochu mu tam vadilo, skřípalo ho to asi do koutku, takže tam byla asi největší chyba. Výsledky ve vaší kategorii jsou velmi vyrovnané, co na to říkáš? No, je to střední. Jak hodně tedy se podle tebe bude zítra míchat pořadí a s jakou taktikou budeš vstupovat do sobotního maratonu? Máme nějakou taktiku vymyšlenou, chtěli bychom pár věcí vyzkoušet, nějaké technické varianty, takže ale pojedeme v klidu, uvidíme. Takže to nebude na rychlost, ale spíše na čistotu? Tak, tak. Jak vidíš jednotlivé překážky, která z nich bude podle tebe úplně ta nejobtížnější? Tak já si myslím, že všechny překážky tady jsou dost technicky náročné. Nejhorší asi překážka je tady ten val. Budeš se ještě muset dávat i na nějaké jiné speciální místo větší pozor, kromě toho valu, který vlastně tradičně dělá tady v Nebanicích problémy? Já si myslím, že každá překážka má svoje úskalí a je všude potřeba dát pozor. Jak jste společně zhodnotili další rodinné výkony? My jsme ještě neměli čas to probrat. Tak budeme doufat, že bude jak dostatek času na probrání dnešních výkonů, tak samozřejmě těch dalších a budeme držet palce v dalších dnech. Děkuji.